Čaues, ahoj! Vítám vás u dalšího videa. Jak jsem včera slíbil, jsou tady další imitace z Harryho Pottera. Ovšem, mám pro vás, fanoušky téhle série, takovou blbou zprávu. Tahle pátá část imitací je zároveň poslední. Pokud ale budete imitace chtít i z jiných filmů, z jiných vesmíru a světu než z Harryho Pottera, tak určitě neváhejte mi to napsat do komentáře, rozhodně nezapomeňte dát odběr a pokud jste ještě nebyli, tak určitě zaběhněte i na můj Instagram. Na Instagram totiž dávám většinou příspěvky ze nějakých natáčení nebo přípravy na videa a takový upoutávky toho, co v dalších videích uvidíte. Včerejší imitace Harryho Pottera, tedy čtvrtá část, ve které jste se konečně dočkali, nebyla Longbottoma, byla už dlouho předtočena. Což znamená, že jsem nedokázal splnit všechny vaše požadavky toho, co by v těch imitacích ještě mělo zaznít. Dneska to napravím. Jdeme na to! Máte moc chytrého ptáka, pane Pottere. Přilít jsem sotva 5 minut před vámi. Tahle postava se v originále jmenuje Tom the Innkeeper, něco takovýho, a je to vlastně Tom z děravýho kotle. Kde jste byli? Harry, tak ráda tě vidím. Postele prázdné, žádný vzkaz, auto pryč, mohli jste se zabít, mohli vás vidět. Tobě samozřejmě nic nevyčítám. Dobré ráno, Weasleyovi. To byla noc. 9 prohlídek, 9. A kdo pak si ty? Ron nám o tobě vyprávěl. Kdy pak si přijel? Dnes ráno. Tvoji synové letěli tvým kouzelnickým autem až do Sery a zpátky. Je to pravda? Jak letělo? Chci říct, to od vás nebylo správné, chlapci. Ani trochu. Nedělejte scény, pane Malfoji, můžete jít. Z cesty. Měli jste ho rovnou přivést. Zlomenina je hračka, ale dorůstání kostí ne. Ale bude to bolestivé. Čeká vás velmi závažná noc, pane Pottere. A co jste čekal? Dýňový džus? Znáte heslo? Chci, aby v tento slavnostní den měl můj Dudley všechno zcela dokonalé. Počkej, povím ti, co uděláme. Až půjdeme ven, koupíme ti další dva dárky. Co ty na to? A to jsem říkal, že Petuny Dursleyovou dělat nebudu. Nakonec jste mě ukecali. Čaj? No jistě, jsem to, ale půjdete? To nemůžete! Jste má jediná naděje. Oni zuřili, rozumíte? Kvůli tomu, co jsem psal. A tak ji unesli. Unesli mi moji Lenku. Moji Lenku! Ve skutečnosti jim jde o vás. Trošku psychopat ten Xenophilius, lásko rád. V trezoru Madame Lestrangeové je uložen přesně takový meč. Je to ale podvrh. Je to přesvědčivá kopie. Pouze skřet pozná, že pravý Nebelvírův meč je tenhle. To je má cena. Pohár za meč! Říkal jsem, že vás sem dostanu, pane Pottere. Neříkal jsem ale, že vás dostanu ven. Ale ovšem šel vše! Hagrid? O, Hagrid. Už jsem myslela, že nepřijdeš, že jsi na mě možná zapomněl. Zapomenu na tebe, to určitě ne. Olympa Maxim, ona tam těch vět moc nemá, tak tohle bude muset stačit. Ach, Harry, víš, je mi to líto, ale někdo už mě pozval a já, řekla jsem, že půjdu s ním. Nezlobte se na mě, Cho Changovou nezvládám. Poslední postava, kterou si dáme, a poslední postava taky těchto Harry Potter imitací, je postava, kterou jsem si asi nejvíc užíval. Alastor Moody. A co další? Byli na hřbitově i další.
No, já mám dojem, že o hřbitově jsem nemluvil, pane profesore. Báječný zvířata tyhle draci, že jo? Myslíš si, že by tě ten ubohý tupec vzal do lesa, kdybych ho nenavedl? Že by ti Cedric Diggory řekl, jak otevřít to vejce, kdybych mu to sám neřekl? Že by ti Longbottom, ten přihřátý trouba... Ten přihřátý trouba... Že by ti Longbottom, ten přihlouplý trouba, opatřil žeberník, kdybych mu nedal knihu, která ho k němu dovedla, co? Dámy a pánové, tímhle se loučíme s těmihle imitacemi. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, určitě mi to dejte vědět do komentářů a budu strašně rád, když na tohle video dáte like. Možná byste ho třeba mohli i sdílet, aby lidi přišli na to, že těchhle těch videí o imitacích z Harryho Pottera tady v Česku je na mém kanále už 5. No a samozřejmě nezapomeňte na odběr, protože zítra pokračujeme v nočním čtení Následníka trůnu a další týden budeme pokračovat ve videích. Možná ale to malilinko skrouhneme. Příští týden vyjde video v pouze v pondělí, ve středu a v pátek noční čtení. Zvládneme. Budu se těšit na vaše komentáře. Čau, ahoj!